Nazdar, tady Čtyřka a vítejte u dalšího videa. Dneska tady máme další díl za série, kde si stavíme regionální už tratě. No a dneska tady teda začínáme opět někde trošku jinde, ale nebojte se. Dneska si taky doděláme to, co jsme dělali předtím. Ale je tady jedna taková trať s regionálním významem, na které jsem v posledních dnech hodně pracoval. Nacházíme se na trati, která vede ze Skokova, vede tady takhle přes Jimešov až do Verony, nebo tam to pak bude pokračovat dál, ale zatím povede až do Verony. Vidíte, jsme takhle blízko tramvajové sítě. No a jelikož jsem středoškolák, jste si asi všimli, a se střední školou se taky pojí povinná četba, tak jsem si koupil jednu takovou pěknou audioknížku Na západní frontě klid. Poslouchal jsem to těch 6 hodin, který to má. No a jako pozadí nějaký toho, abych u toho vydržel, tak jsem si tady takhle stavil keříky. Samozřejmě nestal jsem si jenom keříky, stavil jsem si tady takhle i nějakých pár baráčků, aby to z pohledu tratě vypadalo trošku osídleně. A musím říct, že celá ta četba probíhala mnohem lépe než nějaké jiné četby. Takže pokud jste člověk, co se dokáže soustředit na audioknížku i při tom, co dělá něco v pozadí, tak doporučuji tuto metodu. Ale to fakt jenom jako pokud se soustředíte na to a dokážete to skloubit do jedné v podstatě i činnosti. Nejvíc to je asi vidět na tomhletom poli. Trošku to teda připomíná nějaký dění z té knihy, ale to radši nebudeme úplně jako řešit. No a vidíte, jako není to tak hrozný, jo. Samozřejmě, kdyby to bylo 6 hodin nějaký jako úplně 100% intenzivní práce, tak by to možná vypadalo i trošku jinak, ale byl to takový prostě kompromis, no. Samozřejmě není to všechno úplně hotový, ale tak jako času dost na všechno. Každopádně tady takhle vidíte stanici Jimešov, takhle už jsem sem postavil nějaký základní baráčky, jo, tady jich bude teda více, tady bude uprostřed nějaký parčík, tady bych pak taky dal rád nějaký baráčky a pak ještě takhle nějakou další cestu, která povede někam dopryč. A to samý tady takhle povede cesta podél té tratě. No a já jsem tady takhle skončil u stavby nějakého pěkného plůtku, to znamená, že si ten plůtek jdeme takhle dostavět společně. Vůbec to třeba není první obrázek na Google, který na vás vyskočí, když napíšete plůtek, to zase jako. No dobrý, krásně se musím pochvalit za to, že jsem se tady takhle snížil FPSka v této oblasti. Ale jo, jako ten plutek není zas tak hroznýho, no, je to takový trošku možná natáhlý a zblízka to vypadá otřesně, ale je to ještě v pohodě, věřte mi. Mimochodem, toto je taková jako zajímavá stanice, no, vidíte takhle tady jednu kolej, nějakou jako bez nástupiště, abyste se sem takhle mohli vejít s nějakým nákladem, no a pak dvě koleje, které jsou určeny pro vlaky, které by spíše tady zastavovaly z důvodu nějakých manipulací s cestujícími. Tady takovej centrální přechod, který teda, když bych to stavil znova, tak bych udělal úplně jinak. Neudělal bych ho takhle uprostřed, ale spíše někdo na kraji. Ale já si myslím, že to zase takový problém ještě není. No a tímto bychom tu trať mohli takhle od Jimešova přes Bazilice až do Skokova prohlásit za hotovou. Samozřejmě ten Jimešov ještě není úplně 100% hotovej. To si dneska dělat nebudeme, dneska máme jiné starosti. Když se přesuneme o pár tisícovek bloků dále, tak jsme na tomto místě a z tohoto místa my se potřebujeme dostat nejdříve hlavně sem. Což je práce pro tento střih. Je na čase, abychom si ukázali ten rozhodně 100% nejvíce propracovaný tunel, který jste kdy v životě viděli, prostě normální tunel, no, nebudu vám lhát. Ale co se týče jako celkově ostatních věcí, tak je tady všude tráva a keříky, protože keře jsou hodně důležité. Aby všechno nebylo furt jenom jedno a to samý, tak jsem sem přidal takhle ohrádku s ovečkama. Pak se tam teda zatulala ještě ta jedna opice, slepice, ale to je asi jedno. A druhá. No, takže ta trať až do toho úseku by byla hotová. No a tady bude nějaké město. Samozřejmě to nádraží nebude takhle blbě ve sklonu, nádraží uděláme potom někde asi až takhle tady v těchto místech, takže tady bude normální místo na nějaký ten násep. Ten násep bude samozřejmě normálně zarostlý, jako ostatně skoro každý násep. No a tady takhle máme krásný místo na nějaké to město, které bychom si dneska mohli teda dodělat, ale uvidíme, jak na tom budeme s časem. To říkám upřímně, protože jinak jako všecko v ostatní by bylo docela dost časově náročný, tím myslím jako stavení baráčku a tak podobně. A tak můžeme se pokusit o to, ať to aspoň vypadá nějak normálně. A nějaký větší detailíky si můžeme dodělat třeba v příštím videu, jako z této série. Já si myslím, že co se týče té hliněné části, nebo prostě té části té země, tak je to hotové. No a teďka prostě vezmeme si bone meal, pak si vezmeme nějaké ty listíky a klasicky tady uděláme keříky. Já si myslím, že to nevypadá zase tak hrozně. Teďka teda začalo prašet, takže skoro nic nevidíte, ale už to vypadá podle mě v pohodě ten násep. Něco podobného, co je tady takhle vlevo, tak bude tady takhle vpravo. No a tady vlevo, co bude za typ baráku, to si můžeme rovnou ukázat, když se vrátíme zpátky do Jimešova, kde jsme začínali toto video. Budou to takový dvou až tří patrový, dejme tomu, že bytovky, které budou vypadat takto. Já nevím, mně se to prostě líbí, takovýhle ty styly těch baráčků, takže proč ne? Dejme tomu, že to je třeba něco jako takovej menší paneláček nebo prostě více patrový dům, kde máte jednotky bytový. No a prostě něco v tomhle stylu. Tady samozřejmě ty baráky budou ničím podložený, takže nějaký mix asi Andes
Brexitu a klasického Stoneu a Cobblestoneu, to by mohlo jako splnit to, co chceme. No, možná bude lepší si teďka rozvrhnout to, kde chceme to nádraží přesně, kolik bude mít kolejí a tak podobně, protože to je podle mě důležitější než nějaké okolí. Jsme tady hlavně kvůli vlaku, nebudeme si jak nic nalhávat, takže je lepší, když si takhle tu stanici rovnou načrtneme. Hele, já bych se s tím nějak nepáral a už rovnou z hlavy začal tady. Sice bude takový zajímavý se rozjíždět ve směru na Lvíčice, takže vlastně tam tím směrem, protože tady hnedka vyjedete ze stanice a máte stoupání, ale tak jako, když se to zohlední v jízdních řádech, tak je to asi v pohodě. Já furt nějak se snažím přemýšlet, kolik kolejí bychom tady chtěli. A teď mě napadlo, že bychom tady mohli opět udělat nějakou odbočnou tráť. Opět asi tímto směrem někam, protože tady, no, úplně nevím, kam by to vedlo. Leda, že bychom udělali tady další tráť a že by tady byla taková trošku křižovatka železniční. Víte co? Pojďme si to nakreslit. Když budeme ignorovat ten fakt, že v půlce obrazovky je prostě černota, tak myslím, že to bude ještě lepší, ale začneme s kreslením, jo? Takže červená trať, to je ta regionální trať, kterou si stavíme v těch posledních pár dílech trošku míň, ale nebojte se, do budoucna se bude taky určitě stavět dále. Přibližně teda to kreslím, jo, nejsou to žádný přímky, to s tím počítejte. Modrá trať bude třeba jedna nějaká odbočná, která povede třeba tímto nějakým směrem. No a z té stanice povede třeba ještě jedna trať, nevím jakou barvu, třeba takovouhle na růžovělou. A ta bude mnohem kratší a ta povede nějak takhle tímto směrem. Ještě třeba nějakou žlutou si tady takhle tu stanici znázorníme. No a já si myslím, že máme plány pro další díly této série, hele. Takže mi nezbývá asi nic jiného, než se zase vrhnout do stavění a zohlednit tam teďka ty plány, které jsme si teďka načrtli. Jako takhle, možná bychom mohli tu trať udělat takhle nějak skoro v souběhu tady té tratě, kterou jsme si postavili před chvilkou, ale já jsem dostal takový nápad, že v tom trojúhelníku mezi tady tou tratí, tou druhou tratí a tady tím lesíkem bychom si mohli narvat i nějaký baráčky tohoto typu. To znamená, že tady bude muset být co nejdřív nějaká odbočka a nebál bych se to udělat už nějak třeba tady. A teď mě napadlo, že bychom tady pak i mohli postavit nějaký depo někde u toho nádraží, což podle mě taky je docela dobrý nápad. Když už jsme u toho, tak nějaké ty kolejové spojky se taky určitě hodí, ale musím teda říct, že mám trošku problém si navyknout na ty nový názvy těch kolejí, jak se změnily, že vidíte, tak máte jenom straight 1x6 a není tady long straight, což mě trošku dělá problém, ale to snad nevadí. A tady bychom mohli udělat nějakou odvratnou kolej, když tak nad tím přemýšlím. Třeba na odstavování nějakých lokomotiv, krátkodobější samozřejmě odstavování, nebo něco jako přímá ochrana jízdní cesty. No dobrý, já myslím, že 4 kole by mohly stačit. I když teda dobře, asi bych možná přidal ještě jednu takhle sendle. A tady bychom taky mohli udělat nějakou výtažnou nebo odvratnou, jedno z toho. No a ještě když jsme u toho plánování, když jsme ještě úplně nerozjeli tu stavbu, třeba nástupiště a tak podobně, tak co se týče nástupišť, tak bych tady udělal klasický prostě starý nástupiště bez nějaké peronizace. No jo, ale je sice hezký, že jsme si takhle řekli, že tady chceme nástupiště bez jakékoliv peronizace, ale teďka je tady takové menší dilema. A to dilema se týká toho, kde teda budeme orientovat nádražní budovu. Tak mělo by to samozřejmě být z nějaké té strany, kde bude větší část toho města, což teda zjistíme za pár momentíků, odkud to bude. Asi tady takhle budou nějaký ty první koleje, protože tady asi v tomto prostranství toho města narveme víc. To znamená, že si tady takhle uděláme i nějakou tu plochu pro tu nádražní budovu a pro nějaký takový ten prostor před tím nádražím. Rovnou si tady takhle vyplníme i prostory mezi kolejemi. No a já si myslím, že tady už z toho jde poznat, že tady chceme nějaké nádraží. Tak, no a teďka si rozvrhneme, jak bychom chtěli nástupiště. Tak samozřejmě na první koleji bude to nástupiště úplně nejdelší ze všech. To nějakou tu logiku dává samozřejmě. Potom přibližně stejně dlouhé nástupiště bude na druhé koleji, jenom třeba takhle o jeden blok kratší. I když dobře, tedy bychom to mohli ještě maličko protáhnout. A na tuto stranu by to protažení asi taky bylo na místě. Prostě ať je to nástupiště co nejdelší. Tak a samozřejmě tady ty prostory u těch slebů si vyplníme cobblestonem. To prostě vypadá, že to nástupiště je u té koleje, pro kterou slouží, vyšší než u té druhé, abyste si to nemohli splíst, jako u některých nádraží se to tak děje. Spíš teda pro lidi, kteří nemají úplně seznání, no. Nástupiště pro třetí kolej bude takové střední délky. No a pro tu poslední kolej se můžeme dát klidně nějaké to sypané nástupiště.
A tady ten štěrk dáme jenom takhle na jednu stranu, aby opět bylo poznat, z jaké strany se do toho vlaku leze. A to necháme klidně jenom nějaké kratší. Něco v tomhle tom stylu si myslím, že bude pro tu stanici stačit. Řekl čtyřka a pak mu došlo, že možná ještě jedna kolej by tady byla dobrá. A to třeba nějaká takováhle kusá kolej, samozřejmě s nástupištěm. Tak, dobrý. No a teda máme takhle krásné místo na nádražní budovu. Teďka teda si ještě uděláme druhé zlaví, nesmíme zapomenout, která kolej je ta první. Mimochodem, asi si můžeme rovnou vysvětlit nějaké číslování těch kolejí, protože začátek trati, dejme tomu, že od Lvíčic. Tak tady ta kolej je první, toto je druhá kolej a toto je čtvrtá kolej, toto je kolej 2A, toto je třetí kolej, pátá kolej, sedmá kolej, kolej 7A. Třeba když jste nechápali úplně to číslování, tak jste to teďka pochopili. Prostě od začátku tratě jsou doprava sudé a doleva liché čísla. A to dáme teďka jedno. Teoreticky bychom si tady takhle mohli udělat opět nějakou odvratnou kolej. No a jelikož chceme, aby tato stanice vypadala nějak zvláštně a aby tady byla nějaká zvláštnost, tak tady uděláme takovou chviličku falešnou trojkolejku. Pokud si říkáte, že jsem se zbláznil, tak ne, nezbláznil jsem se, je tady prostě trojkolejka z ničeho nic. Ale ta trojkolejka bude falešná, jo, to jako si nemyslete. Kolej vlevo povede směr depo, kolej prostřední povede někam směr dále, jako ta regionální trať, no a ta kolej vpravo, tak to bude ta lokálka další. No dobrý, tak kolejvo ve stanici máme hotové, ještě tady dáme teda nějaké přestavníky, jako takhle jo, je to starší stanice, ale už ty hadamas nějaký elektromotorický přestavníky tady můžeme dát, to tady nebude úplně růčo, aspoň ta stanice bude vypadat dost zajímavě. Takže pak tady takhle někde v těchto místech bude to depo, na to se dneska rozhodně nevrhneme, protože už nám taky dochází čas. Tak dobrý, tady pak asi, až budeme stavět to depo, tak ten štěrk na něco změníme, ale to teďka asi nebudeme úplně hrotit. No a z té trojkolejky, která tady vede asi tak 3 metry, rázem stává falešná dvoukolejka. Ty dvě koleje spolu povedou ještě chvilku, teoreticky by tam mohly mít nějakou společnou zastávku, která bude se vztahovat k tomu městu, které bude tady, ale pak se samozřejmě od sebe bez jakýchkoliv kolejových spojek odpojí. Hele, já jdu takhle tady pokračovat ve stavení této části toho města a pak si ukážeme, co jsem teda ještě změnil. Pár změn se tady odehrálo, to vám nebudu lhát, ale všiml jsem si jedné nedokonalosti, která mi začala žrát všechno svědomí. Vidíte, tady takhle chybí jedna kolejová spojka. A to není nějaká kolejová spojka, u který byste si řekli dobrý, tak jako ta se dá nějak jako vožilit. Ale ona to je kolejová spojka, která vám spojuje hlavní trať s jedinou, dejme tomu, že nákladní kolejí. Což je úplně věc, kterou nemůžeme obětovat. Pak je tu jeden další problém. A to je to, že sem se prostě takhle dvě vexle nevejdou na ten krátký úsek. No, vypadá to, že musíme tady něco přestavět. Naštěstí jsem si toho všiml docela brzo, takže to snad nebude nějaký velký problém. Jenom to prostě ho bohužel musíme přestavět. No vidíte to, ani to nějak moc nebolelo a máme to hotové. Myslím si, že teďka to vypadá už docela v pohodě. Dokonce, dámy a pánové, jsem si tady takhle přistavěl nádražní budovu, to jste si jako asi všimli. To jste si asi taky všimli. Tady jsem plánoval, že udělám nějaký asi viadukt, po kterým povede ta vedlejší trať, ale nakonec to vyšlo takhle, tak jsem to vyřešil přejezdem tady tu silnici. No a tady samozřejmě budou nějaký baráčky, stejně jako jsou takhle tady. Ale to je asi spíše pohádka pro nějaký příští díl, protože dneska jsme toho už udělali docela dost. A poslední věc, kterou bych dneska chtěl udělat, je to, abychom si tady takhle pojmenovali tuhle tu stanici, takže zároveň i toto město. Chvilku jsem přemýšlel nad tím názvem a nakonec mě napadl název Antov. Tak a to samozřejmě dáme nad obě dvě dveře. No, já si myslím, že dobrý. Ještě bychom dobře mohli dát takhle do třetice nad tyto dveře. No a podívejte na to. Já si myslím, že nějaké základy Antova bychom si stavili, takže příště budeme samozřejmě pokračovat. Každopádně, já doufám, že se vám toto video líbilo. Doufám, že vás to nějak neobtěžovalo některé tady věci, jako například rozplánovávání té stanice, protože podle mě to je docela důležitý a ukázat si to i na video, taky není tak špatná věc. Takže teda jo, to je všecko a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Tak se mějte krásně, skladejte básně a čau čau.